Tak já myslím, že teď je taková zajímavá doba, zejména pro sociální demokracii, pro mě osobně, a určitě je to příležitost, jak se ty věci dají určitým způsobem okomentovat. Čekal bych, že se bude ptát na to, co se teď po volbách děje v sociální demokracii. Myslím si, že to není úplně příjemná věc. Určitě na to, jak to vidí. Já nejsem úplně natáčecí typ, takže pro mě je to spíš stresující a stresová záležitost. I když člověk už má určité zkušenosti z různých pořadů, tak show Jana Krause má svoje specifika a člověk nikdy úplně přesně neví, co ho čeká. Takže řekl bych trošku větší nervozita.